čím začít? Napsat seznam nebo jet jako projektově po než říct si, že prostě každý pondělí se zaměřím detailně na kuchyň. Teď ty, ty těchto návodů sdílíš na svém Instagramu spoustu, ale jestli to můžeme říct nějak komplexně vlastně tu, tu teorii toho zorganizování. Rozumím. Nemyslím si, že ti můžu dát úplně jako jednoduchou a jednoznačnou odpověď, protože každý jsme jiný a každý mu nám sedí jako něco. Mně můžou sedět plány, že já si opravdu napíšu z minuty na minutu a v hlavě to tak mám, že co musím udělat, tak když to neudělám, tak tohle musím přeskočit, abych se toho plánu pořád jako držela. A pak jsou lidi, kteří přesně, jak říkáš, ty jedou třeba projektově místnost po místnosti, někomu pomůže nějaká, nějaká challenge, třeba že měsíc bude uklízet prostě takovýhle jako malinkatý jeden šuplíček, druhý šuplíček ale je třeba začít. A to si myslím, že je úplně jedno, čím, čím člověk začne. Může si říct, že co ho nejvíc pálí a tím začít. A třeba mě dlouho, dlouho pálili třeba dokumenty u nás doma. To bylo um, projekt na skoro dva měsíce. To není úplně takový, jako, že si člověk k tomu sedne a udělá si pořádek v dokumentech a za hodinu, než se děti vyspí, je hotovo. Takhle to prostě jako nefunguje. A je třeba tomu vymezit nějaký čas, ale vymezit ho jako dlouhodobě. Ale ono se to vrátí, je to úplně stejný jako, nevím, při psychických problémech nebo při fitku. Prostě člověku se musí první udělat hůř, aby se mu udělalo líp že v tom fitku, to je úplně zářený příklad, když vlastně dřeš, dřeš tam jako kůň a, a vůbec je ti s toho špatně a už se ti jako nechce a pak tam přijdeš znova a znova a znova a ty to třeba na sobě poznáš po měsíci ale to okolí, kdo přijde do toho tvýho domu, vidí, že tam je něco zorganizováno až třeba za půl roku, za rok. Jde o takový malinkatý denní návyky, třeba dneska Začnu tím, že budu každý den umývat třeba ráno nádobí nebo večer nádobí, jak to komu jako vyhovuje, nebo vyčistím dřes no, dvakrát do týdne, protože je to u nás prostě potřeba. Zase se ale na druhou stranu úplně jako nebláznit z toho, když to jako zrovna nevíde, tak prostě to posunu na ten druhý den, protože mám tam ty děti, takže zase mám spoustu sledujících, který mi přijdou a napíšou mi, že a mě se to prostě dneska nepovedlo a tohle a tak to se prostě jako stane, nebejt na sebe tak jako přísný. Ale určitě je to dobrý začít takovýma těma maličkostma jako třeba umyvadlo v koupelně, nebo zrcadlo v koupelně. A při tom čištění zubů, nebo mít to s něčím spojený, třeba s něčím jako příjemným, jo, tak každý se asi rád, já doufám, čistíme zuby, protože nám to přináší a prostě... Taky doufám. Jako to dobrý, že <laughs> do toho života. Tak uh, vyčistím zuby sobě, vyčistím sobě dět, zuby dětem a rovnou umiju to zrcadlo od těch zapřískanců a celý den vlastně se na to nemusím chodit koukat, že ježišmarja, zase je to tady zapřískan. A u toho se zdržme, jo. takže vyčistím si zuby a hned umiju zrcadlo. Ano. Pro mě nastává překážka, musím jít pro hadr, pro přípravek. Musíš to mít blízko. No a, to je Musíš tam, to mít blízko. a tam teď se chci dostat.